Muzikál Baron Prášil se stal partnerem výstavy fotografií mapující filmařské dílo světově proslulého českého režiséra a výtvarníka Karla Zemana. Tuto výstavu můžete navštívit až do 4. ledna v divadle Hibernia. Filipe, to je trošku netradiční. Vernisáž a spojení s Baronem Prášilem. Vysvětli mi to. Tak já jsem tu vernisáž neorganizoval, ale jsem strašně rád, že tady ty obrázky z filmu Karla Zemana jsou, že to tak jako trošičku předznamenává to, co tady budeme v únoru dělat my, to znamená taky Barona Prášila. Chceme zachovat poetiku toho jeho filmu, ale máme jiný výtvarný řešení a samozřejmě je to muzikál, takže jsou tam přidané písničky a některé postavy. Ale rozhodně ten film, ta genialita toho Karla Zemana je pro nás vzorem. My jsme se naposledy viděli na castingzích, což už je teda opravdu hodně dávno. Od té doby se Baron Prášil určitě někam posunul, takže prozrať. No posunul se tak, že už máme vybraný samozřejmě všechny představitele hlavní. Máme připravenou dekoraci a v současné době vlastně vyrábíme projekce, který budou provázet celou scénografii od první minuty do poslední. Tak znamená, že to bude vlastně dvouhodinová projekce 3D, ve které se ty herci budou pohybovat a ta projekce bude měnit vlastně dekorace a prostředí. A budeme tam mít takový hezký kaskadérský scény, snový scény. Promiň, kdo bude dělat kaskadérské scény? Budeš mít kaskadéry nebo i ti herci a zpěváci, co budou učinkovat normálně? Tak kaskadérským koordinátorem je Láďa Lahoda z Filmky a budeme mít, na něco budeme mít dubly, jako na, ale to nechci zase prozrazovat. Někdo si to třeba střihne sám, jo, a kompany musí lítat, taneční kompany musí prostě lítat. Je to ve světě obvyklý, viděl jsem mnoho představení v Londýně, v Americe a ty herci i tanečníci lítají sami. Je to akorát pro ně prostě těžký a musí být odvážný, protože tady je výška 30 metrů. Co je tam tak nejtěžší kousek, aspoň to nám prozrať. Nejtěžší kousek bude to... Tak čeho by ses třeba ty vůbec neodvážel? Tak já si zkusím všechny ty lety a všechny ty postroje, aby ty herci věděli, že ani režisér se nebojí, takže já to všechno vyzkouším před ním a vyzkouší to kaskadéři. Ale já nevím, co bude nejtěžší, protože jsme ještě nezačali zkoušet. Já nevím, kde se zadrhneme, jo, nebo nezadrhneme. V každém případě bude efektní začátek, efektní přílet Barona Prášila na scénu a i konec a některé snové scény budou ve velice, velice náročné, ale hlavně doufám, že neuděláme v ostudu té výtvarné předloze toho Karla Zemana, že vlastně to posuneme malinko dál do moderní takové high-techové podoby. Nebývám vzteklý, protože já nevím, lidi mají představu, že režisér má být vzteklý a nadávat, jo, ale to jsou scény z filmových komedií, jo, jako od Funéze, ale samozřejmě člověk se snaží být naprosto klidný a všechno lidem vysvětlit, protože jakýkoliv rozčílení hrozně vysiluje. Jenom mě naštve, když někteří jakoby hvězdy u nás nechodí na zkoušky, protože mají kšefty a třeba 14 dní nepřijdou na zkoušku a musíte se jim potom zvlášť věnovat, aby se to doučili. To prostě nikdy na světě není, prostě všude na světě je, že ten herec nebo ten zpěvák má jednu práci, ta je dobře placená, věnuje se jenom jí, takže já se rozčilím jedině, když mi lidi nechodí na zkoušky, protože nemám čas na to s nima potom opakovat znovu, protože času na ty zkoušky je hrozně málo. Ale jinak jsem celkem klidný.